Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? No vždycky kousek jako respektu to ve mně vzbudí a nějaký nutkání se z toho vyvlíct, ale většinou nějak management mě sem dotáhne s nějakým zadáním promovat z pravidla nějakou novou desku nebo tak něco, takže chtěl jsem to udělat, protože to dělám i pro sebe trošku. Takže představa, na co by se Jan Kraus ptal, máte? Představa, na co by se mohl ptát, vzhledem k tomu, že mi volal jeho rešeršista, tak trošku jo, ale zároveň mi přijde, že stejně se to může točit úplně kolem něčeho, čeho se tak jako spontánně chytne a vlastně moc netuším, takže člověk u pana Krause nikdy moc neví, na co se jako připravit a co se vlastně bude dít. Kdybyste se role vyměnili, tak na co vy byste se zeptali na Krause? Ježmarja, na co bych se zeptal pana Krause? Jak by hodnotil sám sebe, když mu bylo 31? Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčím? Máte trem? Zatím se cítím v pohodě. Je to podruhé, to divadlo, o kterém si to... Já jsem teda přišel do divadla Na zábradlí, kde mi řekli, že dneska tam mají úplně jiné představení, že show Jana Krause probíhá v divadle bez zábradlí. A tohle je takový jako milý, vlastně takový útulnější než Archa, tam mi přišla taková monstrózní. Takže tu se cítím možná asi i líp. Tak já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju za odpovědi. Díky. Díky moc.